Pičo! Jdeš buzerám, ty šuráku jeden debilní! Manuaj torto, figlio mio! Jdeš buzerám! Buzerám, ty šuráku jeden debilní! Manuaj torto, figlio mio, Che cazzo fai? To byla tvoje Já chyba. jsem ti dal blinker! Ma come vuoi girare? Dove vuoi girare? Byla tvoje chyba. Jsi blbec. Vole, to snad není pravda, fakt! Kokot, vole! Questo spazio, vuoi far passare un Wembley? Thank you. Not is possible you are around in this moment. It's impossible. Byla to tvoje chyba. Not, it's impossible. Byla It's to tvoje chyba. impossible. Byla to tvoje chyba. Rafał, chwilę. Já ti pomůžu, otoč se. To je chyba to byla. No, teď jsme měli nehodu. Škody velký, no. Sedřená kapotáž, to je 30 000. Sedřený bod, dvakrát jaký nepřede auto. Ale našli na to, před na to.
Cer na to, je tady motorka, jedem. Opatrně. Skurvená navigace, vole, vymrdaná, vole. Pojď. Jo. Naštěstí do nás nežduchli, jenom jsme spadli. Ani nenapadlo, že by mě tam běl, vole. To pak zkontrolujeme v klidu. Došlo jenom jsme se převrátili, nic víc vlastně. No. Trošku stupačka. On do nás naštěstí nenarazil vůbec, víš? Ty nejseš otřená na loktu nebo tak? Nejseš, nemáš tam nic, dobrý. Já jsem jenom položila na boku, protože já jsem se ruka dobrý. Já jsem normálně zpomalil, dal jsem blinker, blikal jsem, ty vole, ještě ho vidím, že on je, tak v klidu, vole, začal odbočovat a on ta piča přidal plyn, ty vole, a vyrazil. A úplně, ty vole, já jsem rychle zabrzdil, ty vole, už jsem šel i přední brzdou a už prostě jsem to neudržel. Úplně, vole, mě málem vypadly oči, co ten debil, vole, udělal úplně, vole, on mě vidí, vole, že tam chci zajet a on ta piča, vole, prostě vyjede, ty vole, a málem mě svete, ty vole, nás normálně mohl nabrat na kapotu, debil jeden. Proto říkám vždycky, kalhoty a aspoň rukavice, protože když padneš, tak se prostě budeš to... Autem tě nebouchl nikde nic, ne? No, tak.
tady nezabije, buď nachystaná, ať můžeme když tak uskočit, kdyby něco, pozor. Jo, dobrý už. Tak jsme poprvé spadli z motorky, ale přežili jsme to, nic se nestalo a jsem se teda kurežsky lekla, bylo to do prdele, kurva, úplně na piču, vole. Ale prostě to je motorka, no. Prostě navigace ukázala blbě, potřebovali jsme se otočit do protisměru, tak jsme si vyhlídli místo, kde to bezpečně půjde. Dal jsem blinker, podíval jsem se za sebe, jelo tam auto, já jsem zpomalil. A v momentě, kdy už jsem natáčel řídítka, že se začnu otáčet, tak ten piču skurvený italský dupl na plyn, ale takovým způsobem, že prostě úplně to auto vystřelilo, já jsem úplně vykulil oči, co dělá debil. Zadupl jsem to brzdama, on se ještě vyhl, ale prostě motorkou jsem pak neudržel a šli jsme na bok, v podstatě ze zastavení až. Jo, ale skutal jsem se na silnic, mám sedřený padák, celý boční. Padák je sedřený, kupry naštěstí dobrý, jen se nic nestalo nikde. A tady na kapotáži je to trošičku líznutý, protože ta silnice byla taková křivá. Na předním padáku tady trošičku, ale jinak nic, blatník všechno ready. Jsme taky ready, já mám ruku akorát loket, jak jsem se trošičku potřel o silnic. No ale jinak dobrý, no. Každopádně zážitek nepříjemný. A italský čurák skurvený, místo aby se omluvil, tak ještě tam hulákal čurák, že naše chyba. Přitom jasně viděl blinker, nebyla tam plná čára. Prostě neuvěřitelný. Oni jezdí bez blinkru, ti drbaní všude, absolutně arrogantní zmrdi skurvení. A říkám, než by se omluvil, tak ještě bude hulákat, no tak. Pak nám aspoň pomohl zvednout motorku, jakože, tak dobrý, no. Jak uviděl kameru, tak se snažil dekovat. A... strašně na nás řval a jak viděl, že máme my řvali na něj, no. tak se zdekoval, no my jsme byli v šoku. Nebo já teda jsem byla v šoku, já jsem jenom sbírala věci a snažila jsem si zajistit provoz, aby do nás někdo nevlítnul. No, byl to čurák, no. To je jedno, každopádně jedeme dál, v pohodě, nenecháme si skurvit den. Jo. No, bylo to nepříjemný, no, ale tak co? Takováhle nádherná vyhlídka a oni jsou takovýhle prasata. To je ale krásný tohle. To je nádherný, no, ale tady je normálně skládka. Dneska se nám ta cesta teda úplně nedaří. Nejdřív tam ten ťukanec, teď zácpa jako prase. Je samozřejmě vedro šílený. No. Dali jsme si tady zmrzlinu. Podá mi to. Jsme trošku nasraní, no. No co trošku, jsou nasrané. Trošku hodně, no. Všichni, co stáli v těch autech uvaření v té zácpě, tak samozřejmě čekají kilometrovou frontu na záchod, to je na hodinu. Takže si tady dáme nějaký ledový čaj, zmrzlinku, nějaký žužlací bonbonky, ať si doplníme cukr a jedeme dál. Občerstvení potom, až dostaneme hlad, tak se někde najde. Taky co na boku, pokud se jenom zatře, nebo se za 4 litry nebo kolik mění novej, skřivenýho tam nic není, to jenom, to padlo vlastně až ve stoje. Akorát když byla rovná silnic, tak to padlo jenom na ty kraje.
Ale jak jsme naloženi ještě tím kufrem, tak ono se to převrátilo ještě trošičku víc. Takže se to opřelo i tady o to. Ale naštěstí jenom tady tu bránku nad ním a to sere pes. Ale ta cesta byla úplně boží. To byla překrásná. To byla tak nádherná cesta, klikatá. Vezu to je hezké, no.